Dámy a pánové, já vás tu vítám u mýho dalšího videa na hru Outlast Whistleblower. Skončili jsme naposledy tady, kdy tenhle ten krásný hošan si ho tady honil, takže... No. Jo, pak už jsme vlastně už zvedli. Jo, pak už je zvednutá. Jdeme zpátky nahoru. Co nás tady čeká, co nás tady čeká, hoši? Jo. Co to má být jako? Hele, já jsem nedával tu páku nahoru. Proč se elektřina jede? Ty vole, cokoliv co já udělám, to nemá prakticky vůbec, vůbec cenu, protože se tam musím zase vrátit. Že jo, chlapče? Doufám, že tady ten chlapec furt je. Není. Ne, no tak, to ne, ne. Řekni mi, že on tam někde bude někde tam vzadu, že nebude někde tady. Já to věděl, že bude za mnou, ten hajzl. Zrhám jak pes. Drám jak pes! To je v piči! To je v piči, vole! Já se bojím jak svině! Au! Pohodě, mám to. Tak. No tak. Ty. On je tady. On je tady, ten šulín. Au. Nech mě, vole. Kámo, v klidu. Ahoj! Ahoj! Hej, já jsem tak blbej, nebo já fakt nevím. Kam mám do kele jít? Kam mám sakra jít? Však jsem tady šel a ono to nešlo. Co je? Co je? Kámo, ty se mnou nebudeš bojovat? Ty jsi to vzdal? Jako největší loser si to vzdal? Oh, můj bože, to je mě líto.
Tady se něco stane, já to tuším. Ticho tam. Ne. Já nechci zase ven. Baterka. Hej. No konečně. Baterka se nám bude hodit, protože jako jsme na tom dost špatně. A ty vole, jako tady to není vůbec dobré. Tady to není vůbec dobré, protože... Co? Co to bylo? Já chci ven. Tam to nejde a tam taky ne, takže jdeme tudma. Dobrý. Je. Debilové! Bože, mám jsem se tě lekl, fatálně. Ale jinak v pohodě. Jinak v pohodě. Jinak úplně na pohodku, jako kámo. Tak, jdeme dál. Po schodoch, po schodoch. Ne, nebudu tady mluvit slovensky. Jsem Čech, tak budu mluvit česky. Ty vole, to je... kolotoč normálně. OK. Tady odsaď přiletěl ten typek tam dolů. Nejde tady z tohoto místa. Co pak to máme? Jo, epic jump. No tak na to se rozběhnem. Drž se, vole. Do prdele. To není vůbec dobrý. To není vůbec dobrý. To vám říkám hnedka. Někdo tam je. Někdo tam je. Jo, tady. No jasně. Jo. To je totální tma. Aha. OK. Stále nikoho nevidím. Musím stále akvizovat, že nikoho nevidím. Glaskin? Co? Jaký Glaskin zas? Ježišmarja. Cítím kontakt. Toto... Víte, co je teďka vtipné? Tady něco začalo jako v té hře něco klepe a mě totálně začalo vítr. Za mnou je totální vítr. Jakože venku. Venku je úplně jako vítr, takže docela nepříjemné to je.
Začalo tu vrčet všechno možné. Hej, to jsem na úplně suprový. Měním baterku, dokud můžu. Si teď budu podchovat jak s... Oh! A vy jste kdo, pane? Pane, kdo jste? Já se vás bojím. Já se vás bojím. Už jsem moc nebezpečný. Já se vás bojím. Kdo jste? Back inside. Like the herder, I try to escape the deeper I get. The men aren't a surprise anymore. Suicides seem wise. Wise. I never know. OK. Jinak jakože v pohodě. Já jsem se trošku lekl. Pane... Lekl jste mě. To vám asi povím jediné. Jsem nečekal takovou zradu. Něco slyším, ty vole. Co je? Sakra nelíbí. Vůbec ale. Haló. Jste tu někdo? A teď nemůžu. Aha. There he is. What do you think? Okay. Oh, do. For once we agree. Ty vole, tak si piča. Tak si normální. Nejsi normální, ne? Kam mám jít? Kam mám jít? Do prdele. Kam mám jít? Jo, už to mám. Už to mám. Hele, já jsem jim utekl. Utekl jsem jim. No jasně. Jasně, že jo. Má na férovku jsem jim utekl. Halo. Já jsem něco viděl blízkat se. Něco jako baterku. Ale já to jsem asi slepej. Totálně. Ježiš, co to zase má být? Ne, to je humus, toto. Hej, ty tam! Ani tu není baterka. Márně hledám baterku. Márně hledám baterku. Ach. Ale chlapík nějaký, darling. No tak hezkej. Nevím. Možná máš moc velký ego.
Já se schovám, já mám pocit, že on jde za mnou. Haló? Jdi do prdele. Ty pičo, to je nenápadné jak svině. Pojď, kámo. No tak. A to tu teda zatím končím, takže pokud se vám tento díl na hru Outlast Global líbil, určitě dejte like, pokud ne, dejte dislike, no skončili jsme tady, příště to tady dohraju, vypadá to, že se pomalu, ale jistě možná i blížíme ke konci hry, takže pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište do důvodu, proč to dali, no a my se vidíme u dalšího videa, tím teda čus.